Slávy. To celé může ukončit. Dává gol! Sparta má dabu! A Sparta, tohle není offside. A je to gol! Krejčí, oj, gol! Ahoj Spartěni, vítejte u 48. dílu fotbalového podcastu Spartanských novin. K natáčení se dnes opět na dálku připojili Honza Šťastný. Ahoj. Standa Holý. Ahoj. A naším dnešním hostem je fotbalistka Sparty Kateřina Bušková. Ahoj. Zdraví také Vláďa Dobrovolný. Začněme hodnocením posledních dvou zápasů, což byl pohárový zápas s Ostravou a ligový v Českých Budějovicích. Stando, jak by si nám tyto zápasy zhodnotil? Nebo jestli chci říct jedním konkrétním, to je na tobě, ale oni byly docela podobné, tak se to dá se zhrnout. Já začnu tou Ostravou, protože tam mi to přišlo trošku odlišný v tom, že to bylo pohárový utkání, čili bylo vidět, že se oba týmy budou soustředit na defenzivu, že to nebude žádný ofenzivní představení, ale my jsme tam nehráli dobře v tom zápase. Byť jsme tu Ostravu přehráli, tak to bylo takový od nás kostrbatý, spousta nepřesností, odskakující balóny a Ostravě jsme darovali spoustu šancí. Oni si jakoby vlastní hrou toho moc nevypracovali, ale měli několik takových pološancí a všechny vlastně vzešly z našich chyb a mně připadá, že vlastně když Sparta chce hrát opatrně a odzadu, tak dělá víc chyb, než když chce hrát ofenzivně a dopředu a v tomhle zápase se to ukázalo, že my prostě, když máme být trpěliví, tak jsme spíš jako nervózní a plynou tam z toho nesmyslné ztráty a přihrávky do šancí. A ta Ostrava, jako oni dobře bránili a nám se tam špatně dostávalo, ale nakonec si myslím, že o ten gol jsme lepší byli a zaslouženě jsme postoupili. Nicméně ten výkon byl no, špatný, by se na to koukalo, no. Ale jako by pohárový utkání takový občas bývá nebylo to tak, jako, že jsem si říkal, že je dobrý, tak pohár, tak to tak prostě je, ale my jsme to vlastně zopakovali s těma Budějovicema dost podobný, takže snad to nebude trend nějaký a je to spíš nějaký jenom výkyv v tom výkonu, protože přece jenom byla tam ta korona pauza naše, zase vypadli některý hráči, někteří se vrátili, takže tam je jaká fluktuace v tom týmu a snad to teda bude ta příčina, proč to teď bylo takový kostrbatý, no, tak bych to asi shrnul zjednodušeně. No, myslím, že trenér Vrba to říkal dobře v pozápasovém rozhovoru, když říkal, že hlavně v první půli jsme tam nechávali Ostravě hrozně prostoru na stranách, dělali jsme chyby, takže z toho pramenilo spoustu nebezpečných centrů do našeho vápna. Nedůslednosti, zbyteční ztráty, nepřesnosti, těch tam bylo hodně. Teď mluvím teda čistě o Ostravě, ačkoliv se to může vlastně propsat i do toho dnešního zápasu. Hložan po delší době v základu, myslím si, že jemu ta herní praxe chybí hodně, nicméně to znamená, že to slovíčko ve vápně bylo top, prostě tam mu jenom chybilo zakončení nebo prostě branka. Potom tam měl ještě tu jednu velkou šanci, kdy se tam natlačil skvěle před stranatýho a šel vlastně sám na vaštůvku, to je taky hrozná škoda, že mu to tam nespadlo. Nicméně se vlastně dostan do zápas byl vyrovnaný, Ostrava klidně mohla, nebo takhle, kdyby měli lepší tu finální fázi, nebo kdyby byl lepší v zakončení, na tom klidně mohli dát 3 fíky do půlčasu a jako mohlo být po zápase. Naštěstí se nestalo, takže ve výsledku si myslím, že jsme vyhráli zaslouženě o tu jednu branku a ty pohárové zápasy jsou ošemetný, může to být o jedné chybě. Myslím, že oba týmy chtěli hrát hlavně důsledně dozadu. Ne? On o tom mluvil vlastně i Pavel Vrba, že prostě to byla taktika trochu, že tam není jako, hraje se na jeden zápas a není možný to potom napravovat, takže to bylo jako vidět, že jsme opatrnější, ale tomu týmu to nesedí. Prostě bylo to vidět v těch předchozích utkáních, že mnohem jako vypadá našlapaně, když prostě hraje nahoře a útočí a prostě tlačí toho soupeře. A když máme hrát jako na jistotu, tak je to takový prostě, že naopak uděláme víc chyb a darujeme tomu soupeři prostory a je to zbytečný. Protože ta Ostrava mě prostě přijde, já nevím jak vám, ale mě ten tým prostě přijde slabý nebo průměrný, abych tak řekl. A myslím, že takový tým by jsme měli prostě doma porazit bez problémů 2-3-0 a nehrát nějakého zanděura zbytečního. No, takže jako škoda, jo, některý hráči,
nebo tak přeskládala se ta sestava, trochu vrátil se Hložán, který úplně logicky se trochu hledá, jo, prostě v těch soubojích ještě to není takový, jak byl zvyklý, není prostě, prostě vidět, že tu fyzickou formu ještě bude muset dohánět, ale měl tam dobrý věci a určitě půjde nahoru. Kdo se mi, jestli můžeme teda jména jako rozebrat nějaký, tak kdo se mi teda nelíbil v těch posledních zápasech, byl Libor Kozák, který v těch předchozích se mi líbil moc vlastně, překvapivě, ale teď to bylo takový od něj to, no, hromada nepřesností a byl špatný, teď se teda zranil, se nám to začíná trošku hořet personálně. A Matěj Hanousek si nám neřekl moc o šanci, že jo, to je ten odved v těch obou v těch zápasech, prostě špatný výkon, velmi špatný a prostě si skoro říkám, že kdyby tam hrál někdo z Bčka a co mě ani nenapadne kdo, ale vlastně kdokoliv by tam měl dostat šanci spíš, protože už dostal těch šancí dost a teď byť samozřejmě nehrál nějakou dobu, tak jako nějaký výpadek herní, ale on vlastně hraje stejně. I kdyby hrál pravidelně, tak bude hrát podobně a je to strašně málo a když tam nebyl ten Hansko, tak jsme po té straně jako neškodní. A plus teda vlastně celá ta levá strana se vyměnila, takže je jako trochu logický, že to tam nefunguje, Krejčí taky vypadl, že jo, a to tak jako OK, ale tam fakt nebylo nic, jo, prostě z jeho strany. No. Já myslím, že ta trpělivá hra, jak si říkal Stando, nesvědčí nám to, ale myslím, že zrovna v tom zápase s Ostravou to byly individuální chyby a to, že speciálně přes Hanouska se tam chodili jak na pouti. Myslím si, že kdyby tam byl Hansko a byli jsme ve složení, jako jsme hráli předtím, tak by to bylo lepší, ale souhlasím, že ty nedostatky tam jsou vidět. Nicméně, ještě když se vrátím ještě do toho zápasu předtím se Zlínem, tam třeba bylo vidět hodně výstavba hry vlastně od našeho Vápna, rychlej přechod relativně, právě tu triplivosti, takový to, co jsem vlastně jakoby dřív nesnášel pozdě. Čím mě točili, tak tohle jsme tam několikrát měli. Nutno dodat, že to bylo i z důvodu toho, že Zlín nás to prostě nechal dohrát, že nás nedostupovali, nebyli tak aktivní, neběhali tolik, jako třeba Ostrava, takže tady už se to tak nedařilo, ale jenom chci říct, že v posledních letech u několika trenérů jsme pořád tak jakoby čekali, kdy uvidíme tu jejich vlastně ten rukopis toho trenéra, co vlastně chce hrát, tak tady si myslím, že to bylo vidět prakticky hnedka v prvních dvou, třech zápasech pod trenérem Vrbou. Proto je pro mě těžké pochopení, proč jsme u toho ustoupili, nebo prostě já jakoby možná je to úplná blbost, možná Kačka mi řekne, že to chápu blbě, ale pro mě jakoby když ty hráči nebo hráčky mají zažitý nějaký automatizmy a jo, jakoby prostě ví, kde stojí, ví, jaký mají postavení, ví, kde kdo má být a funguje to ve dvou zápasech, tak proč to v těch dalších dvou nefunguje? Jasně, byly tam tři personální změny, ale jakoby pořád mi to přijde, že ty hráči to vlastně jakoby rychle pochopili, jak chce Pavel Vrba hrát a teďko v těch posledních dvou zápasech, jak kdyby to zase úplně zapomněli. Tady teďko, kdybych viděl ten zápas dnešní s Budějovicema a někdo mi řekl, že to trénoval pan Kotal, tak bych asi řekl, OK, jako taková místy bezradnost, nepřesnosti, jak kdyby hráči nevěděli, kam to mají dávat, kam si má kdo zabíhat, jo, a zase říkám, když to porovnám s těma zápasama předtím, kde tohle to fungovalo, tak je to pro ně těžko pochopitelné. Si myslím, že jak v tom může hrát i roli vlastně ten výpadek v tom tréninku, že předtím prostě pilovali furt tu výstavbu a tak a pak se prostě 10 dní nevidí, mají 3 tréninky a hned jdou do dalšího zápasu, což jim určitě taky nepřidá. Takže i když se řekne, že 10 dní, že se to jako nezapomene, tak určitě to pro ně není jednoduchý na to navázat, když prostě před tímto zápasy jde, říkají si, jo, všechno je jako šlapé, všechno je dobrý a pak najednou vypadnou. Tak jako ne, že bych je chtěla úplně nějak omlouvat, ale určitě si myslím, že to v tom mohlo taky sehrát roli. Já myslím, že určitě to sehraje roli, že jo, že ten, jako to není sranda, prostě ten výpadek, ale na druhou stranu oni odehráli dominantní utkání s tou Příbramí. A tak zase s Příbramí. A bylo to potom, já vím, ale bylo to potom, ale bylo to fakt jako přesvědčivý prostě, že a nebylo to tak jako vždycky, jo, a já jsem si říkal, tyjo, dobrý, tak hrajem na dobrý trávě docela a ta kombinace byla přesná, svižná a bylo to dobrý. A teďka ty zápasy prostě, byť byly na docela solidním trávníku, tak to bylo, jak vlastně si Honzo říkal, že jakoby to zapomněli, tak mně přijde, že oni ten pohyb mají správný docela, jsou v těch pozicích, ale vlastně nejsou schopní si přihrát na 3 metry, že to je takový jako, že to nezapomněli prostě, jak mají hrát, ale prostě najednou to nejde a já nevím, jako jestli to je náhoda nebo
čem je příčina nebo co, ale ani se nedá bavit o nějaký, nebo mluvit o nějaký taktice nebo o nějakých chybách v organizaci nebo tohle, ale prostě fakt o technických jako chybách, nedostatcích, zpracování míče, přihrávka na krátkou vzdálenost, úplně banální situace, který najednou nešly vůbec po obou těch zápasech. Teď je otázka, jestli to prostě je jenom náhoda nebo co, ale prostě srovnání s těma předchozíma utkáníma to nesnese. Jo? A jak ten Zlín, tak to speciálně s tou Příbramí, ty kombinace byly úplně jinde. A řekl bych, že ty soupeři proti nám zase jako nějak, že by nás tyho presovali nějak fantastický, si jaký nemyslím, no, takže těžko říct, ale bylo to hrozný, jako nekoukatelný, no, trošku. Ale covid, jako nevím, třeba s tou Příbramí bylo vidět, že trochu docházejí síly, že prostě ta kondice fakt dostala jako pokouřit, protože to je jasný, jo, ten výpadek byl dlouhej a navíc, jestli ty kluci byli nemocní ještě k tomu, tak to je další věc. A třeba spíš honili tu kondičku a prostě ten trénink je narušený, jakoby mám proto pochopení, že prostě ta situace je fakt specifická, no, v tomhle tom. A doufám, že to je vlastně tím, že to je jenom jako krátkodobý nějaký výpadek, no. Jako jestli jich bylo fakt víc nemocných, tak jestli můžu říct, tak z vlastní zkušenosti, potom návrat není vůbec jednoduchý. Já jsem to měla někdy na konci listopadu a prostě pak se dostat do toho tréninku, my jsme měli 2 týdny do Ligy mistrů vlastně a nebylo to vůbec jednoduchý. Jako regenerace a tak mé tělo jako vůbec nespolupracovalo, takže jestli to tam mohla mít třeba polovina týmu, z toho stačí 4, aby prostě pociťovali jenom trošku něco, tak určitě to nemají jednoduchý. Honzo, když Standa mluvil o tom, že Ostrava mu přijde jako řekněme průměrný ligový soupeř, tak jak by si ohodnotil sílu Budějovic, nakolik se v tom zápase třeba mohlo podepsat výkon soupeře i na tom našem výkonu, nebo to bylo čistě o nás podle tebe? Dobrá otázka. Budějovice nejsou špatný tým, nicméně teďko docela ztrácili i s týmama, který jsou aspoň podle mě papírově daleko slabší, ale myslím, že na nás krátka nějakým způsobem umí. Jo? Jako ten utkání minulé na letní bylo jako pekelný, takže tam nám vzali všechny body, ale pořád si myslím, mohlo nám to tam spadnout třeba Hložanta, jeho šance, nebo Pavelka, jo? Mohlo to tam spadnout z té jedné šance, mohli se vyhrát 1-0, a bylo by to sice pořád kritika za ten výkon, to je jasný, ale bylo by to slabší o ty 3 body. Jo. Ale zase objektivně, když to řeknu, vlastně Budějovice trefili 3x tyč, měli tam ještě další šance, takže dneska si myslím, že byli lepší než my. Myslím, že se zkrátka vybičovali proti nám, já nevím, ten trenér, když tam měl nějaký, to bylo v nějakých novinách, že chce vidět zlepšení, dokonce snad i majitel nebo spolumajitel toho klubu. Možná i toho to jako zafungovalo, ale a plus samozřejmě je to Sparta na Tuse, jak vždycky říkáme, co je každý, takže myslím, že i toho to hrálo velkou roli, ale myslím si, že třeba, že je škoda, někdy po 70. minutě mi přišlo, že Budějovicím trošku docházely síly a hlavně to, ta 10-minutovka, 80. a 90. minuta, tam to byly právě ty akce, ty šance Hloška, Pavelky, tam si mi přišlo, že jsme válcovali. A fakt se měřil tomu, že dáme góla a ty 3 body se odvezeme. Jo. Nedali jsme, takže je to jenom remíza, ale v tu chvíli jsem si říkal, že je prostě dáme a v tu chvíli bych řekl, že to bylo o nás. Protože říkám, v momentě, kdybychom dali třeba Hložek, jo, kdyby dal, který si myslím, že a jakoby já mu to nemám za zlý. Samozřejmě Standa, jak říkal, prostě měl dlouhou pauzu, navíc nevíme, kdo z hráčů měl nebo neměl covid, jo, takže i to všechno může hrát roli, takže, ale je to prostě škoda, protože myslím, že formě, jaký byl na začátku podzimu, tak by to určitě dal. Takže o to víc to mrzí, že to tam nespadlo. A v tu chvíli si myslím, že to bylo hodně o nás. Myslím, že kdyby jsme dali, tak bychom tedy ještě přidali druhý, možná třetí gól. No. Ale nestalo se. A zase na druhou stranu, jak jsem říkal, Budějovice měli taky velký šance, že? Takže jsme to mohli prohrát 3-0 a teda to vyvolalo se trošku jinak. Já bych neřekl, že byli úplně lepší. Oni si to vybrali minule u nás, že jim tam spadlo úplně všechno, jo, tentokrát jim to tam nespadlo, ale oni si zase nevypracovali jako fantazii, oni trefili 3x tyč, to je jasný, ale jedna byla prostě to břevno, to bylo snad ze 30 metrů neskutečný dělo, mimochodem to vytáhl Nica na to břevno, to byl nejhorší výkon, vlastně odvedli komentátoři, to bylo katastrofální, úplně, tyjo, to se nedalo poslouchat. Ale on to vytáhne na to břevno a to prostě ten hráč netrefí jako moc krát. A
jak se to odrazí od toho břevna, tak se to shodou okolností odrazí prostě k frajerovi z Budějovic, který trefí druhou tyč, že mu to není jako vypracovaná šance, je to spíš shoda nějakých okolností. Jo, a takže vlastně jedinou opravdu velkou šanci měl ten Brandner, když ho obešel Hanouska na konci, jak trefil tu tyč, to byla fakt velká šance a on to, tohle má proměnit. A naproti tomu my jsme měli dvě 100% šance, který jak Pavelka, tak Hložan aspoň jednu mají proměnit. No, a vidět, že Hložek ještě tam nemá takový ten, jako to prostě zarů do brány hotovo. Jo. A ten Pavelka, on říkal, že mu to skočilo. No. Tohle musí být gól, i kdyby prostě to tam zpracoval na špičku a prostě to tam urval nějak. Já fakt jako myslím, že tohle takovýhle hráč má proměnit. No. Mimochodem ten Pavelka teda je pro mě jediný hráč z celou dvojí zápasu, který snese nějaký měřítko, opravdu mi přijde výborný ve středu hřiště, klidnej na míči, neskazí přihrávku, vynikající, ale v obou těch zápasech zkazil dvě úplně klíčové šance, jen proti Ostravě bylo 3-2, chtěl to prostrčit na Hložana, trefil patu, myslím, z Tronatyho a teďka tadyhle tu šanci neproměnil a on prostě celý zápas hraje výborně, celoplošnej, prostě rozdává přihrávky, jde přes ní úplně všechno. A pak v těch klíčových jako, situacích v ofenzíve selhal, což je prostě velká kaňka na ten jeho výkon, což je to škoda. No. Nicméně já bych řekl, že jsme s těma Budějovicema byli zase o ten gol lepší a měli jsme prostě proměnit ty šance. Ještě bych teda řekl jednu věc, co mě zarazilo, že jak tam byla ta obrovská chyba Krejčího, jak to dával zpátky Nicovi, tak podle mě to byl úplně jednoznačný faul na Nicu. A kdo ho to fauloval? Ten útočník. Jo. Ten hraje jak dobytek prostě a prostě ho přejel úplně brutálně toho Nicu, jsem nepochopil, proč to otočil tu situaci. Tak to jenom jsem chtěl říct, aby to zaznělo, že to byla blbost. Nic tam byl první, měl míč a prostě on ho prošlápnul úplně, blbost. No, takže. Tak. Já jsem se myslel, kdo by vlastně z těch hráčů, kdo by snesl nějaký měřítko náročnější. Za mě to je jako vlastně asi jenom Nica, který byl prostě výborný, jak jsi říkal, super, že jsi to zmínil, já jsem si to taky všimnul, samozřejmě komentáře, že na autu si to nevšimli. A taky si myslím, že tý střeletý fakt brutální dělovce pomohl na to břevno. Tady mě jakoby fascinuje, když je to takováhle bomba a teď nejenom Nica, ale jakýkoliv brankář tam prostě, když ten brankář dobrý, si vezme tak, jak ta brána velká a on tam tu ruku přesně na to míči měl, jo, že ten míč byl rychlejší a prostě, nebo já nevím, možná bych to urazil ruku, já nevím, no, ale jakoby, že prostě byl přesně v tom směru, když vlastně přátel letěl, tam tu ruku dal krásně, ustanil několik dalších dobrých věcí, pomáhal s rozehrávkou, to zakop, ale jakoby to nějak jako nezazlívám, nikdy je to lepší než stát Hanouskovi, takže tak a tyho jinak se jako fakt těžko se hledá, no mně se třeba Pavelka tolik nelíbil dneska, v minulém zápase proti Ostravě se mi líbil dočkal, ale ve smyslu toho, že on je třeba 20 minut úplně neviditelný a pak tam pošla, měl tam jeden ten přímý kop, který byl neskutečnej pomalu padající bochánek na Krejčího, který to tam měl zarvat jednoznačně a ještě minimálně dva krásný centry, jeden z rohu a jeden ze hry. To on prostě má výborný. Dneska mi přišlo, nebo určitě na konci bylo vidět, že už nemůže fyzicky. Myslím, že to bylo dost jakoby, taková kombinace s Marou, když mu to tam vízy a další prostě Winheim mu to tam několikrát neposlali do běhu tak, jak by měli a on tam běží zbytečně. Tak to si myslím, že taky asi určitě nepřidá, ale na konci, si se neřeklo střídání, ale už jako bylo vidět, že toho má dost. Takže asi proto bylo dneska trošku koupější na pohyb. Ale jinak moc mi nikdo nenapadá, koho bych pochval. Rád bych někoho pochval, ale už asi nikdo. Hansko možná. No ale mě dočkal taky přišel dobrý vlastně, nebo jako takový solidní výkon, ne úplně špatný, jo. Vůbec ten střed zálohy, jakž tak, Krejda tam měl teda dneska hrozný věci, ale a prostě tak nějaká jako občas panika v těch soubojích, že je to odkopávají ty kluci o to, ale jinak Čelůstka špatný, Čelůstka nehrál vůbec dobře, Víznerovi se vůbec nepovedly oba ty zápasy, ale vůbec, a Plavšičovi taky ne, ten byl taky hrozný, ten fakt zkazil strašně moc přihrávek a jednoduchých situacích, takže jako vlastně těžko tam budeme hledat nějaký pozitiva individuální. No. A když teda takhle jmenujete ty hráče, co se vám nelíbily, koho byste tam místo nich dali? Já asi nikoho, mě vlastně ta sestava přijde fajn, jo, já bych neřekl, že by tam měl být jako někdo místo těch hráčů, co se jmenoval. My ani nemáme teď, jakoby, jo. To je další věc, která určitě nepřidá i tomu trenerskému štábu. Ty reakce na ty zápasy nemůžou být takový,
Třeba tady v těch zápasech fakt by bylo dobrý, kdyby jsme tam mohli poslat nějakého rychlého, důrazného hráče prostě na křídlo třeba a my tam musíme dát třeba Karabce na, ten, na tu stranu, nebo prostě, jo, je to takový, nemůžu si tam moc vybírat, takže tohle to chápu, že fakt trochu teďka mizérie, ale já bych to neměnil, jako to určitě ne, ale prostě nehráli dobře ty kluci, no. Milan Heča tam měl docela dobrý věci s tou Ostrahou, ale pak tam měl úplně neskutečný jako chyby v rozehrávce. To byla skoro největší šance vlastně to, když to tam dal Krejčímu do špeku a Jánoš ho mohl lobovat úplně bez problémů a dal to po zemi naštěstí, tak, tak taky, jako, ale měl tam nějaký dobrý zákroky, no, takže každý tam měl někdy něco dobrýho, ale celkově prostě takový to, no, takový rozpačitý. No, jako moc alternativ nemáme, že jo. Plechatý byl, když to vezmu na stopery, tak Plechatý hrál teďko za Bčko, takže dneska nebyl ani v nominaci třeba. Za Vízyho tam asi by mohl být Sáček nebo Winheim, nicméně Winheim dneska byl úplně katastrofální. Jako, já, a nakonec tam měl nějakou dobrou akci, jako měl tam tu přihrávku nahložená, jakože bylo taky se vrátil po zranění, jo, že taky se to dalo čekat. Jako nebyl dobrý, nelepilo mu to a bylo to na něm vidět, že byl takový jako frustrovaný z toho, ale nakonec tam vypracoval 100% šanci pro Hloška, že by se aspoň mohl vykoupit tímhle s tím, no, ale promiň, jsem tě přerušil. Pojde. Dokončím, že Vízy hraje zaslouženě, protože hrál výborně, měl skvělý start, takže jakoby rozhodně bych ho nesundabil pryč, ale jenom jak říkal Standanov, že po zápase to nebylo ono. Ale ten Winheim, říct, že už docela dlouho, já jsem docela jakoby klidný člověk, i když koukám na Spartu, ale dneska jako ze mě sousedí asi jako není luka radost, protože speciálně ten jeden moment, nějaká 65. 70. minuta, kdy tam prostě dočkal zahraje roh, míč se dostane k Winheimovi, který má kolem sebe dva hráče a dočkal se mu vrací schválně rychle, aby nebyl v offsideu, pokazuje mu, jak mu to dá na ten roh a on to tam pošle úplně vlastně jakoby dá break soupeři, tak to jsem fakt jako vyskočil a hodně jsem zařil, myslím, že vedle se asi jako lekli, co se děje, takže tak, no. Ale jako souhlasím, mám to alternativ, takže jako není moc to. A zase bych neměnil minimální Vízy, abych učil. A jinak i ten Vízy, tam tak musíme být trošku učiní mu prostě spravedlivý v tom, že on dlouhodobě málo hrál a musí se do toho dostat. A je jasný, že občas přijdou takovýhle zápasy, kdy se mu to nepovede, protože fakt to byly měsíce bez fotbalu pro něj a teďka hrál prostě kolikátej čtvrtej zápas ligovej po strašně dlouhý době, takže to je jasný, že to bude ještě chvíli asi být jako od něj nevyrovnaný trošku. I tak tam měl slušný věci ale prostě hold se to nepovede vždycky. Já teda musím říct, že mě taky hodně překvapil. Jakože jak do toho naskočil a bylo mi ho trošku líto, že se pak zranil po té přípravě a rozhodně bych ho taky teď nesundávala ze základní sestavy, protože někdy je pro toho hráče hodně důležitý, aby ho tam někdo podržel, protože když se mu to stane takhle třeba třikrát, tak pak už se mu to dostane hodně do hlavy a říká si, poseru další zápas, hned mě jako sundají dolů a vlastně pro něj je to úplně v hlavě jako fakt strašný. Takže za mě bych mu taky dala určitě dal šance. On si to zaslouží, tu šanci, on hrál dobře ty utkání předchozí, takže určitě. Jinak on, jak jsi ještě říkal, Cima, jmenoval si stopery, že jako co tam, ale tyjo, prostě Čelůstka Hansko, tyjo, vedle sebe, tak to mají být top jako výkony, že jo, od nich a asi těžko budeme hledat lepší stoperskou dvojici, nebo jako co bychom tam s ním dělali. Tam prostě oni musí zahrát ty kluci, tady ty dva na těch to musí stát a Čelůstkovi teďka úplně dvakrát nejde. On se kolem něho, ta obrana furt nějak mění, on se furt nikam posouvá. Hansko taky zase teďka zpátky na tom stoperu taky není jednoduchý, když prostě tam lítal po lajně v těch předchozích zápasech a dost ho to bavilo a vypadal tam dobře, tak najednou zase musí prostě se přeorientovat, tak je to takový naprd. Tak uvidíme, no, ale v každém případě Hanousek mu konkurenci nevytvořil vůbec žádnou a tam uvidíme, co směrem k létu na tuhle tu pozici, no. Samozřejmě za Čelůstku nemyslel jsem to tak, že Plechatý neměl jít z Bčka a měl jít dneska do základu, to je jasný, jo. Ale na druhou stranu ta výkonnost přijde mi špatná, no. Teďko na jaře to šlo hrozně dolů, člověk si řekne jeden, dva zápasy, tak OK, ale
nelíbí se mi dlouhodobě, ale těch posledních pár zápasů nic moc. No, tam budem doufat, že se probere, protože jak říkáš, asi nepodsadíš reprezentační obránce, že jo? Nebo uvidíme, co bude, až se vrátí Štětina, jestli budeme hrát teda Hansku zpátky nalevo, Štětina, nebo teda Štětina, nebo jestli bude hrát víc. No, ono mu neprospělo vůbec to, že se přesunul na tu levou stranu, to s tím to spojuju, to ten pokles výkonnosti, že tam není úplně tak přesvědčivý, ale ty zápasy byl Zlín a Příbram, tam už jakoby se chtěl, mi přišlo, že byl jako, vypadal dobře, i když zase, no, Příbram, no. Ta velká prověrka to nebyla, ale já myslím, že to, že Štětina, Čelůstka je tak, jako já cítím, že to je ta nejlepší stoperská dvojice, co bychom mohli mít asi, no. A s tím teda souvisí asi téma, že Vítík by měl hostovat, ale to, o tom se asi ještě budeme bavit někdy. Taky uvidíme, jak na tom bude, to je vlastně ten Štětina, no, je to taky strašně dlouhý zranění a těžko říct, tak se vrátí, taky měl formu, ale taky to může trvat, no, nějakou dobu, uvidíme. Kačko, pojďme se ještě pozastavit u Davida Hanska. Ten si po zápase s Ostravou stěžoval, říkal, že ho opět bolí koleno a že musí hrát přes bolest. Tak jak si myslíš, že je možný tohleto dlouho vydržet? Protože tohle vypadá na problém, který se nedaří odstranit, tak za jak dlouho to hráče dožene, tohleto, že třeba zase vypadne na nějaký čas. Jako já mu na jednu stranu rozumím, že chce pořád hrát, že nechce z toho vypadnout, ale já teda musím říct, že jsem nikdy takhle nehrála, abych prostě takhle dlouhodobě cítila nějakou bolest, která by mě omezovala asi až tak moc, když o tom musí jako mluvit, nebo taky jako si nepamatuju teda zápas, kdyby mě něco nebolelo, ale takhle jako když říká, že hraje pod práškama, tak si to teda jako dlouhodobě vůbec nedovedu představit, co to pro to tělo musí být a jako já vím, že teď nepřemýšlí nad tím, jak se bude cítit, jako až bude starší. Ale já teď třeba vidím na tátovi, co byl profesionální fotbalista, jak má prostě zhuntovaný tělo a určitě to do budoucna není dobrý a hlavně jako může si s tím udělat jako něco daleko víc, než má. Stando, myslí, že tyhle ty problémy nějakým zásadním způsobem ovlivní třeba jednání o jeho případným pokračování tady ve Spartě, které Spartu v létě čeká? Já myslím, že ovlivní. A má to, pro mě jako pro fanouška to má dvě roviny. Ta fanouškovská je, že bych hrozně chtěl, aby Hansko přišel, ale taková ta pragmatická, když se nad tím zamyslím, je, že je to hrozný riziko za tu částku, kterou by stál. A myslím si, že se to bude výrazně zvažovat, protože my prostě s těma zraněníma máme dlouhodobě velký problémy a není to normální, že ho to koleno zlobí. Samozřejmě spousta hráčů jako hrála ty kariéry přes bolest, jo, ale ono to může znamenat prostě, že si to koleno zrakví brzo, nebo prostě se mu tam udělá nějaký výpotek nebo něco, co se bude muset zase otvírat to koleno, jako to je hrozný riziko takového hráče mít v kádru, no. Byť je to skvělý fotbalista, takže to bude velký téma a já bych se přiklánil k tomu, že by se koupit neměl za ty peníze. Jo, protože fakt to si zaplatíš 2,5 milionů eur třeba za fotbalistu, který bude půl roku chybět, rok chybět. Navíc je to mladý ambiciozní kluk, který třeba bude chtít jít ven. Je to takový, musíme zvážit, jestli, nebo v kancelářích se musí zvážit, jestli náhodou za ty peníze se nedá sehnat srovnatelný fotbalista nebo levnější, který bude zdravý a dlouhodobě nám může pomoct. No. Je to hrozný, jako z fanouškovského pohledu je to pro mě strašně špatná zpráva, že ho to bolí a štve mě to strašně, ale nekoupil bych ho. To fakt může znamenat velký komplikace, zase furt dokola to řešíme. No. Každou sezónu furt ta rotace v tom týmu je hrozná, klíčový hráč, klíčový post, to blbý, no. Hlavně na to místo teď zrovna si budeme mít alternativy za ty peníze, jako tam máme toho Vítíka, pak jestli se vrátí ten Štětina, tak si ten ukazoval před zraněním, že se do toho může zpátky zase dostat. Tak je asi otázka, jestli tolik peněz chceme dávat za takového hráče, nebo jako nevýborný, to se nedá říct, ale kde můžeme mít tu alternativu a vychovat si tam třeba i lepšího hráče. Tak on teďka hraje levýho beka, viď? Já no, myslím, to že já myslím že, jako na toho stopera. Ne, určitě. A já myslím, že to, že pro toho Vrbu on je levý bek, prostě
nevím, jako on tam fakt hrál super, teďka ty osmí zápasy dostal se do toho a vypadal výborně, ale to je vlastně, tam by nás tlačila bota hodně na tomhle výborně. Jo, tam. Protože, tam. Že on jakoby v tomhle tom je to super, by to byla posila v tom smyslu, že zahraje dva posty bez problém, to je určitě dobrý jakoby u každého fotbalisty, u obránce speciálně, ale je to otázka, no. Jakoby na těch stoperech bych řekl, že nás to tak jako nemusí pálit úplně. Že dřív jsme tam měli třeba nějaký větší problém, ale teď jako musím říct, že vidím do budoucna, že tam máme dobré hráče. Souhlas. Ještě bych se dozeptal, tak můžeme začít u Standy. Když za třeba ty 2,5 nebo 3 miliony euro, co je tapce, ne, tak ta částka může být samozřejmě k jednání. Tak za kolik Stando případně jo? A ty si říkal, že on bude chtít i do zahraničí, tak myslíš si, že ho s toho diagnozou opravdu nějaký přední zahraniční klub bude chtít koupit, nebo nemusí být ani přední, protože jestli něco se řeší hodně, tak je to i zdravotní stav hráčů a toho by pro něj mohla být samozřejmě velká komplikace. Je otázka, jaká ta diagnoza je. No. Tohle je validní argument. Tam samozřejmě on musí hrát v každém případě tady, když by přišel. Ta částka to já vůbec nedokážu říct, jo, ale myslím si, že jsem se skloňoval, myslím, že Tomáš Rosický mluvil o Lauricenovi, že jo, svýho času, o tom stoperovi dánským, který nakonec šel do Dynama Záhřeb, který tu mohl skončit. A ten by býval přišel za mnohem méně peněz a tam je úplně klíčový hráč a hraje výborně a prostě za tyhle ty peníze se fakt dá koupit úplně špičková kopačka, jo. Když si ten trenérský štáb dá práci s tím scoutingem. Na druhou stranu, ta adaptace Hanska tady je nulová, on prostě fakt je jako okamžitá posila, že jo, když je zdravý, takže toto jako zase vyvažuje, no. Ale já bych řekl, že by měli v tuhle chvíli převážit ty faktory toho rizika, který s tím jsou spojený, no. Že jako hráč je to určitě špičkový, všichni to víme, jo, prostě hraje tady super, no ale kolik toho vlastně odehrál, jo, prostě chyběl hodněkrát a může chybět zase opakovaně a když je to tak, že nebo je na tom podle mě nepříjemný to, že vlastně ho to bolí a měl by být zdravý. To vždycky je takový signál, že to může být nějakého chronického rázu a on to může řešit hrozných jako sezon, no, a to je na prd. To prostě fakt je velký risk za ty prachy, že tam bych byl to, no, tam já jsem o tom dlouho přemýšlel, protože je to můj velký oblíbenec a jsem si říkal, to je blbost, to se musí koupit ten hráč, ale tyjo, pak vlastně, když se na tím zamyslíš a koupíš se zpátky na ty sezóny, kdy se nám nedařilo, tak a když se nám naopak dařilo, tak vždycky se daří v té sezóně, kdy ten kádr je stabilní a nevypadávají z něj hráči, tak to je, platí to všude, když chceš hrát o titul, tak musíš mít stabilní tým, prostě z kterého ti pravidelně nevypadávají fotbalisti, jinak to nejde, no. Takže já bych, tam by u mě by převážilo to riziko v toho nekoupit. Kdyby Fiorentina řekla, vemte si ho za milion, tak bych do toho šel, ale to neřeknou, si myslím, no. Protože za milion tady koupíš, tyjo, dneska nějakýho, já nevím, Svozila nebo nějakýho takovýhleho fotbalistu, prostě ty ceny jsou takový, no. To ne, že jo. To radši toho Hanska s rizikem, to už tam už si myslím, že by to za to stálo, no. Honzo, jak ty se díváš na tuhle otázku? Je to hrozně těžký, no. Jako pocitově bych ho tady, jak říkal Standa, bych ho tady taky chtěl, protože okamžitě zapad, myslím si, nejen na hřišti je jeden z klíčových hráčů, myslím, že i v kabině je skvělej, vím, že je Spartan, takže jakoby všechny tyhle ty chlívečky jsou prostě splněný, ale prostě jestli tam je problém, když je fulzovka, nebo prostě když má být v pořádku a nějaký způsob to limituje, tak je to náročný, ale jakoby to potom samozřejmě musí říct doktoři, nakolik je to limitující, jestli je tam nějaký způsob opravdu, jak se toho zbavit na dobro, nebo jestli to bude mít navždycky takhle, pokud jo, bude muset hrát pod injekcema, pod práškama, je vůbec schopný takhle dlouhodobě hrát. Já myslím, že jak říkala Kačka, myslím, že to jako není úplně dobrý, protože když do vás furt non-stop pumpujou něco, nějaký medikamenty, jo, takže byl bych asi hodně opatrný, ale myslím, že klíčový slovo to tam musí mít doktoři, aby na Spartě věděli prostě, jak to s Hanskem je jinak. O částce nedokážu říct, jakoby za jakou by to bylo OK za miliony, jasně, ale taky si myslím, že na to Fiorentina nekejvne. Kdyby to mělo být víc, tak už je to a taky se to může odvíjet prostě od aktuálních možností, jo, pokud tam uvidíme někoho, jako byl třeba ten Lauricen,
který bude za plácnu 1,5 milionu, tak bych šel taky radši do ní, jo. Ale může se stát, že, nebo takhle, nevím, Lauritsen byl jeden z mála takhle men, o kterých Tomáš Vrtický veřejně mluvil, takže je řekněme 100% potvrzený, že oni splnili zájem. My nevíme, kteří hráči jsou na nějakém shortlistu, nebo který se reálně řeší, jo. Jakoby, když se podíváme na ty zahraniční nákupy za poslední dobu, tak tam jako trošku skeptičtější, jo, v tomhle. Ale souhlasím, že pokud bychom měli možnost mít nějakého zajímavého hráče třeba za 1,5 milionu, tak bych šel taky asi radši do něj, ale jako říkám to fakt s těžkým srdcem, protože Hanska mám strašně rád a jako hrozně rád bych ho tady chtěl vidět, ale chtěl bych ho tady vidět v každém nebo 90% zápasů prostě a střídat ho nebo vyrotovat ho jenom když bude potřeba, aby si odpočinul nebo něco, ale když si koukám ještě na ty zápasy, kolik jich odehrál, tak je to těžký, no. A bylo by samozřejmě top mít 4 Hanska, aby jsme mohli točit, aby když tam naskočí někdo z lavice, aby to reálně jako nemělo žádný dopad, ale to je samozřejmě nerealistický, pokud hráč byl takhle dobrý, tak bude chtít hrát pravidelně a nespokojí se s tím, že bude na lavici, že jo. Těžký, no. A pak ještě úplně, teď už to fakt ukončím, pak je ještě otázka, jestli přivedeme levýho beka, nebo jestli budeme bučit s Hanskem. No. To je samozřejmě, pokud někoho přivedeme, někoho opravdu top, už, nebude se s Hanskem bučit ani na stopera, ale bude se fakt brát jenom jako levej back, tak tím se to asi vyřeší. Máme, Honzo, nějaké zprávy ohledně Matěje Pojedara, který je vlastně další alternativou na levého beka. Nikdo další už tam asi vložně v kádru není, aby jsme to kompletně pokryli, tuhleto otázku. Matěj Pojedar, upřímně nevím, co mu je, takže nedokážu říct, ale je určitě zajímavý, bohužel zajímavý pro nás, že on v přechodu do dospělého fotbalu zvládl dobře, neměl tam žádný zranění a začal být zraněný. Měl jedno zranění v Příbrami, zranění ze hry, myslím, že ho tam něco, někdo trefil do hlavy nebo něco takového, když byl asi 3 zápasy. Mimochodem to už byl, to už patřil nám, nebyl nám stování v Příbrami a od té doby, co je na letní, jo, tak je spíš zraněný, než hraje. Ale je fakt, že je samozřejmě otázka, kdy byl fakt zraněný a kdy prostě nebyl v nominaci. To takhle důkladně naše zdroje nešahají, takže možná prostě není v nominaci, no. Ale nebo nebyl v nominaci několikrát, no. Nebylo to vinou zranění, nicméně tam je taky otázka, jestli tam není nějaký něco vážnějšího nebo opakujícího se, no. Ale to zase bude potom na zvážení doktorů, jestli bude v pořádku nebo ne, ale buď jak buď bych levýho beka přivedl. Myslím, že už měl přijít před sezónou nebo zimně a když to ani tohle ne, tak teď jako v létě musíme nehledě na to, jak to prostě dopadne, že tam jako nemáme alternativu, by teoreticky mohl být Horák, který hraje pravidelně v hlavě, nicméně tam hraje na levým křídle, takže se nevím. A nikoho jiného už vlastně pořádně nemáme, no. Chvilku tam byl Dudu, ale nevím, ten nehrál ani v Bčku. Na té levé straně tam v Bčku hrál Dudl a jinak kdo tam ještě hrál, ty bobo? Hrál nikdo místo toho Dudla, kdo to byl? No. Jo, my jsme hráli na 3 vzadu, takže tam byl ten Wimbek, ale kdo to byl, ty vole? Jo, ten Ambler, hej, Ambler. Jo. To je hrozně šikovný hráč, ale má třeba 30 kilo. Hej. A jinak v dorostu bych tam viděl Suchomela, no, ale ten taky, to je, oni nehrajou, já nevím, tady ty kluci chudáci prostě, tam vždycky někdo může vyskočit, ale teď nemůže, no, takže je to bezpředmětný, tam prostě. Martimu bych to přál, ten je hodně pracovitý kluk. A je hlavně pro mě fakt jako zajímavý, jako to penzum práce, co on odvede, a navíc v kvalitě je to super fotbalista a podle mě může hrát i v záloze třeba prostředku nebo tak, ale je to prostě co teď, jakoby, no, tak ty kluci rok nebudou hrát, no, tak třeba těžký. Naštěstí, že aspoň trénují, třeba brácha ve Zlíně ani netrénují. V tomhle tom je ta sezóna katastrofální, no, a ani nemůžeme o tom jako přemýšlet do budoucna. Myslím, že ty kluci to mají v tuhle chvíli na nějakou dobu zavření, protože nemají vůbec jak se posouvat a v tom Bčku to taky není nafukovací, no, takže tam bude ten dorazový ročník teďka, to budou fakt chudáci, to já nevím, co se bude dít, já vůbec nečekám, že by se rozběhla sezóna ještě, si těch týmů je tam moc, já nevím, kdyby to hráli a oni budou dost možná úplně bez jedné sezóny celý a co s nima potom, to je fakt katastrofa naprosto. No, takže tam koupit, no, nějakou fantazii totální.
Koho do základu, kdo tady to bude prostě ničit, tu levou stranu. A viděli byste třeba někoho z České ligy, koho tam přivést? Nope, Český lize na žádný post, v podstatě už nevidím nikoho nikam. To prostě... Sadílek, ale jasně nejtočská. Sadílek je jedno z největších zklamání tohle potom návratu do ligy. Jako, jako teďka hrál docela slušně, když ho posunuli na toho ofenzivního záložníka, hrál nějaký ty góly, ale jinak on po tom, co přišel, tak hrál strašně, tylo. Ale fakt hrozně. I v tom prostředku. Že i v tý 21 tam hrál špatně a šel nakonec na toho beka, šlo mu to tam líp, takže tam asi skončí, protože podle mě to jako, on úplně zapomněl hrát fotbal. Já si ho pamatuju spíš jako technického hráče a teďka prostě tam půjde jezdit, jo, všechno to tam prostě chce zbořit a přihrávku má nepřesnou, prostě já nevím. On byl vždycky taková motorová myš. Jako jo, ale když byl na Slovácku, tak prostě přímáky, střelba, super přihrávka a teď je to takový úplně úplně tam jezdí jak blázen vždycky a nic z toho, no. To je úplně, mě zklamalo hrozně. Strašný zklamání tady ten hráč. Ale na beka bych ho možná bral, tyjo. Na beka by mohl být docela, nevím, no. Tyjo, koho jinýho. Fukalů možná, ten jako, ale to je takový, nevím, holíka. To je takový, tyjo, stě, nevím, za 2 miliony eur nějakýho borce prostě. Ještě jednu věc, tady Stando nakousl, tak bych to nechtěl úplně nechat plavat. Ty jsi říkal, že bys poslal Vidíka na hostování, když jsem dobře slyšel, tak ty bys nám tu ve své konstrukci trošku rozvedl a proč ti to přijde jako dobrý nápad, by mě zajímalo. Za prvý si myslím, že to ještě na Spartu není, že on teda je fakt zajímavý, ukázal obrovský talent, obrovský potenciál, ale zároveň strašnou spoustu věcí ještě neřeší správně a v soubojích to není ideální z jeho strany. Má tam prostě ještě rezervy a jestli se má rozhodovat mezi, jestli má hrát Sparta o titul, tak a má tam, je tam Štětina a Vítík, tak musí hrát Štětina prostě jako jeden z nejlepších stoperů v lize, nejlepší vůbec nejlepší. Je to fakt to těžký, ale myslím, že na tu Spartu a na hru o titul ve Spartě není připravený ještě, bohužel, ale i když ty předpoklady jsou obří, je to vidět, že ale prostě, když se podíváš na jeho čísla, tak jako je to zajímavý, ale furt nesnese srovnání ani s jedním se stabilních stoperů Sparty, ani s Hanskem, ani se Štětinou, ani s Čelůstkou. Je to zatím jenom potenciál, velký, obrovský potenciál, ale to je to, no, to prostě. No, on potřebuje hrát za každou cenu a jestli se vrátí Štětina, tak jako nemůže prostě mu jen tak jenom kryt záda, to je hrozně, to by byla hrozná škoda. Takže bych to viděl, že by měl jí hostovat. No. Že on ukázal fakt zajímavé věci, ale na Spartu to podle mě není. No, zatím. Třeba se rozehraje ještě do konce sezóny a budeme si říkat něco jiného. Ne, tak on jde nahoru, jakoby, jo. V každém zápase mi přijde, že jde nahoru, jo. Ale je otázka, jestli to i pro něj není vlastně jako moc rychle. Jo, asi jako dozadu tam vždycky aspoň jednu, dvě chyby měl, což prostě si může získat jen těma zkušenostma, ale jako dopředu to je podle mě v těch zápasech, co hrál, tak byl nejlepší stoper náš. Jo, mně se taky moc líbil, no. A pak právě to, no. To měl teda i třeba ten Plechy, který prostě vyveze ten balón a nebojí se, když pak teda už asi dělal i větší chyby nebo tak, ale v tomhle si myslím, že je právě ta spartianská mládež k tomu nabádá, aby se nebáli vyvést balon a tak. A konečně to jde vidět i v tom máčku. Jo, to souhlasím, no. A teď by potřeboval se naučit pořádně jako chlapsky bránit, no. On si má takový věci jako, on je fakt silný ve vzduchu, prostě má proto předpoklady, má super výskok, dynamiku, jo, ale v tom chlapském fotbale tam není tak silný, není tak dominantní. Prostě, nabrat určitě i svaly. No, určitě. No. Prostě tam má podváhu jako docela velkou furt. On je hrozně štíhlej, že jo. A nikdy to prohraje ve vápně, občas podskočí věci. On v tom dorostu, když hrál, tak já nevím, on má úspěšnost v soubojí ve vzduchu snad 85% nebo něco. A tady má 55 teďka najednou. To je obrovský skok a je to logický, protože prostě je to pro něj úplně první sezóna. A vlastně tahle sezona je pro něj v tomhle smyslu dobrá, že ta Sparta jako spíš hraje si, prostě hlídá si to druhé místo a když se zadaří, když se nezadaří soupeřům, tak může vyskočit, ale pro něj je to na adaptaci dobrý. Ale v příští sezóně už do toho budou chtít šlápnout a tam se fakt musí to být jako bezchybný, no.
což třeba tam jako bezchybnej bude a Štětina si přes něj nekopne, nebo Štětina bude stát zaprt, jo, byl zraněný, těžko říct, ale myslím si, že to tak nakonec nebude, no, že byla by hrozná škoda, kdyby nehrál, a on, když bude hrát v nějakým klubu, který bude trochu víc pod tlakem občas, jakoby ve smyslu herním, tak se naučí líp bránit a získá zkušenosti, které teď nemá, no. To si myslím teda taky, že by mu dalo asi víc hrát za nějaký slabší klub do toho bránění. Zase na druhou stranu, aby tam v něm jako nezabili tu tvůrčí kreativitu nebo tohle, protože přeci jen tady ve Spartě si to prostě dovolit může, ale určitě jsou týmy, které by mu řekly kopni to dopředu a hlavně nic nevymýšlej. No takhle to zabili v Jablonci, veď. Té plechy a což takže přesně, pokud by on šel někam do Plácnu, Opava, Příbram, tak to plně samozřejmě budou chtít, že jo, tam mu nikdo nebude říkat, vyvez to a uvidíme, prostě. A to on má zase navíc. Jako vyvez, ale měl by to kam dát. No jasně, nebo to někomu přihraje, ten to zkazí nebo ztratí, že jo, proto mu příště trenér řekne, radši to odkopní. Ne, on musí ten výběr té hostovačky musí být fakt zodpovědný a správný. To je a který důležitý, tým by to třeba byl teda? Já, ty vole, bych řekl, že třeba Budějovice, možná já pod Horejšem, ten mi přijde jako, že prostě s těma klukama umí v tomhle pracovat a chce to po nich docela. Vystalo Věrov, který prostě pod ním hraje výborně a šel hodně nahoru oproti tomu, co jsme ho tu viděli. Takže a navíc hrajou klidný střed a hrajou fotbal, takže tam třeba a pak už je to těžký, tyjo. Nic jiného mě moc nenapadá, takhle z patra, no. Možná ještě ten Liberec. Já Liberec hraje hroznou odkopávanou, to ne, tam ne. To je prostě breakový. Jenže oni hrajou každý rok jinak, takže. No to je pravda, no. Letos hrajou strašný, jako na to se nedá koukat, co oni hrajou, ale má to úspěchy, no. Ale tam bych ho právě neviděl, tam by to bylo hodně jako souboje a prostě nakopnění to hlavně dopředu za obranu a Mosquera dá gol, jo, si to je to mě nebaví. Já bych ho brala do Zlína. No, a jako ten Zlín, nehraje špatný fotbal, ale co ten kouč tam, ten je takový Válka. Ale konečně se nám začalo dařit i na jaře, takže prostě jde to nahoru. Jo. Hrávali je na podzim. Kolik se vyhráli zápasů na jaře? Jeden? Nebo kolik? Teďka s Budějovicem a předtím s někým. Už dva, myslím, a předtím jsme... No tak to jde nahoru, tak to jde nahoru. No ale předtím jsme nevyhrali jeden. Jo. Jde to nahoru, jasně, tak je rozdínat, jo. Ale co ty Pardubice možná ještě, tam taky hrajou docela fotbal, ne? Tyjo. A teda nevím, jak oni na tom budou příští sezonu, si myslím, že to nebude tak dobrý od nich, ale hrajou docela fotbal taky. Ještě k tomu Vítíkovi, jak jsi říkal, ty vyhraný souboje. Teď jsem to tady rychlosti otevřel, Vítík má 60%, ale Čiluska má třeba 59,5% vyhraný. Tak už šel nahoru, no, tak už to šlo nahoru docela, s tím toho vítězství. Jako Vítík má méně zápasů, to je jasný, ale... No, ono bylo vidět, že třeba ty první dva zápasy tam byl úplně, to bylo fakt špatný a pak už to bylo lepší. Ale pak měl zase jeden zápas, no, takže je to takový prostě to, no, tak jak to u těch mladých hráčů bývá, že někdy je to super a někdy ne, taky záleží, kdo na něj hraje, no. A je, jako ono to není špatný, když prostě ten stoper jako nemusí být nutně ve vzduchu úplnej master, když má tu rozehrávku super, což ten Vítěz, ten si myslím, že bude mít jednou v obojí, ale na druhou stranu tam nemůžou být dva takovýhle hráči, si myslím. No, protože potom ti to, prostě tady ty Chytilové a Ondráškové a Bogelové rozkopou. No. Tam teda tyho, že jo, taky ta prověrka ještě nepřišla, jako jeho, ta těžká, pořádná. No. Tak uvidíme, co ještě je, těch už je v tréninku, tyhle, to bude fantazie určitě. Po repre-pauze nás čeká zápas s Teplicemi a potom derby, tak myslíš si, Kačko, že Vítík opět se vrátí do základní sestavy a nastoupí v Edenu? Já si myslím, že jo. Nebo já mu teda hodně v tomhle věřím, takže asi jako dala bych ho tam, nebála bych se toho. Co si myslíš ty, Honzo? Nastoupí Vítík a co obecně očekáváš od tohoto zápasu? Myslíš, že vyhrajem? Ne. No vidíme ještě po Teplicích, jak to bude. Myslím si, že Vítík klidně může hrát. Myslím, že Vrba bude chtít, aby byl Hanskou vlevo. Jak jsme říkali, aktuálně alternativa tam jiná není. Hanusek si jako o místo určitě neřek, takže si myslím, že to je dost možný, že bude Vítík hrát. A typovat zatím nebudu. Jako nemůžeme takhle chránit ty hráče, prostě ho tam musíme hodit a
Ať se ukáže. Jo, a tahle sezona to snese, jako přesně. Proč ne. A my tam teďka fakt nemáme jako ani koho dát, takže no. Whatever, jo, prostě Hans tam na kraji. Přesně. My tam to asi nebudeme natáčet ještě před derby žádný další díl, takže si to uděláme jako takové menší preview, budeme natáčet asi další epizodu až po derby. Tak kdyby si třeba zkusil odtipovat, jak ten zápas může vypadat, čím třeba můžeme Slávy překvapit a jestli třeba trenér doba vymyslí nějaké překvapení tohle zápasu, nebo jestli pojedeme, řekněme, s tou klasikou, co třeba fungovala v těch zápasech předtím, než se nám vykartovali Vítík a Krejčí. No, já nečekám žádný překvapení. Já myslím, že na to ani není prostor a tu sezonu spíš musíme mít jako stabilizační dojet to s nějakou sestavou, která je pohromadě a Verba je tím i známý, že jako konzervativní v těch sestavách chce mít prostě sehranej ten tým a nebude do toho podle mě šahat vůbec, když nebude muset. Když se nikdo nevykartuje s Teplicema, tak nečekám změnu, ale na druhou stranu bude, myslím, Hložan na hrotu. A Kozák, která teďka je zraněný, a na kraji Krejčího a na druhém kraji uvidíme, kdo bude zdravý. Tak to bylo asi jediný, co si myslím, že bude jako za změny. A co, jako, jak bude vypadat ten zápas, no? Já bych řekl, že spíš to bude takový jako remízový match, ale záleží prostě. Minulé prostě Slávy tam fakt spadlo všechno a my, když prostě je budeme pouštět do těch podobných situací, tak se to může stát zase, ale jinak bych řekl, že ten zápas měl spíš skončit tak jako spíš blíž k remíze, než k nějaký jako drtivý porážce. Čekám, že to bude podobný jako výsledkově, nebo tím, že to bude takový tahání o střed hřiště, nečekám nějaký mazec. Ani Vrba vlastně v těch zápasech většinou těžky nehraje žádný blázinec. Většinou je to jako taktický výkon a bude to asi teďka taky takový. Podle mě to skončí 1-0 na jednu nebo na druhou stranu, anebo nějaká plichta 0-0, 1-1, něco takového. Kačko, nakolik může hrát roli třeba to, že už jsme Slávy několik let neporazili, když třeba máte i vy nějakého neoblíbeného soupeře, tak nakolik se to podepisuje do kabiny, a nebo to nehraje roli tím, že ten zápas je s nějakým větším odstupem od posledního střetnutí? Já se teda nevybavuji, že bychom měli nějakého takového soupeře, že bychom se tam vyloženě netěšili, ale vím, že třeba se nám na někoho nedaří, ale jako ne, že bychom si před tím zápasem říkali, tyjo, teď jedeme tam se nám nedaří, ale fakt to tak bývá, jak třeba teďka máme špatnou sérii s těma Budějovicema, takže pak je taková špatnější série s někým, kdy ten náš výkon není optimální, ale to derby prostě je takový specifický zápas, kdy je to vždycky úplně jiný, i třeba u nás, hlavně je to teda boj, což doufám, že ukážou kluci, že umí bojovat za Spartu a porazíme. On se dneska vykartoval Sima mimochodem, červenou dostal. Takže ten nebude hrát pravděpodobně. Tak snad se nevykartuje nikdo nám. Je tam někdo, kdo se může vykartovat? No tak červených karet už jsme dostali. No, jako to jo, ale si má někdo jako 3 žlutý. Já se radši nebudu koukat o nich. Nechci vědět. Půlka týmu. Přesně. Tím bychom asi uzavřeli kapitolu Ačka a využijem toho, že tu máme ještě Kačku a pobavíme se o ženském týmu Sparty. Kačko, vy jste odehráli teďka jeden zápas v Lize mistrů z PSG, druhý byl kontumován. Tak nám řekni nejdřív na úvod, jak jsi z toho odnesla zážitek z toho zápasu. Myslím z toho odehraného, ne z toho kontumovaného. Ne, tak já musím říct, že proti lepšímu týmu jsem ještě nikdy nehrála. Podle mě tu Ligu mistrů vyhrají. Vlastně teďka mají v dalším kole Lyon. Ale jako byli úplně neskutečně nadupaní, jako, protože ono se to nezdá, ale v tom ženském fotbale jsou ty rozdíly daleko větší než v tom mužském, tady v těchto týmech. Takže jako jejich technika, přemýšlení na baloně, rychlost úplně, jsem si vždycky říkala, jako když na mě letěl balón, co udělám, ale ono zatím by ho vzala, že nebo takhle.
jako fakt musím říct, že to byla velká škola fotbal. A ten druhý zápas... Vy jste říkali na ten zápas. Já se ještě zeptám, ten druhý zápas už je kontumovaný definitivně, nebo je to ještě v řešení, protože se objevily takové rozpoluplné informace, tak jestli to je vůbec uzavřené, nebo jestli ještě je šance, že budete hrát? No, podle mě v pátek už se to na 100% zkontumovalo, protože první vyšlo, že je to zkontumovaný, na druhý den napsala UEFA, že není, ale v pátek už to vyšlo, že by to mělo být zkontumovaný, tak aspoň máme body nějaký do koeficientu. Kdo vyhrál nad PSG 3-0, kdo? Kdybys třeba ještě posluchačům přiblížila, třeba těm, co jakoby se tak nezajímají o ženský fotbal, tak PSG je vlastně jakoby top třeba tři manšafty teďka aktuální, co se týká kvality, nebo jak bys to zhradila, aby si třeba udělali představu? Myslím, že v top 3 je určitě. Vlastně Lyon teďka s Wolfsburgem se posledních, já nevím, třeba 10 let přetahovali vždycky o tu ligu mistrů. V poslední době to byl většinou ten Lyon, který vyhrával. A teď vlastně do toho začalo promlouvat i to PSG, jelikož do toho nasypali neskutečné peníze. Vlastně oni, koho chtějí, tak si můžou koupit. Je to takový tým typu Manchester City třeba, nebo vlastně i toho mužského PSG, je to úplně stejný. A na podzim, co hráli s Lyonem, který vlastně je tady top 10, ne-li víc let, tak ho porazili, takže vlastně se může říct, že je to asi teď jeden jako nejlepší tým možná i v Evropě. Tak vůbec teď ta kačka otázka na vás, jak se vám ten zápas líbil? Já jsem viděl jenom kousek, já jsem neviděl celý, část prvního poločasu jsem viděl. No tam se potkávají prostě dva úplně odlišní fotbalové světy, no. To je jako úplně nesrovnatelné, jsou úplně nesrovnatelné podmínky, v kterých ty holky francouzský se připravují a kolik peněz do toho tam teče a vlastně dobrý výsledek, jako jo, protože my jako v českém prostředí se s nima vůbec nemůžeme měřit v ničem, v hráčské základně, ve financích, ve výchově, v ničem, no, takže je to pak vidět na tom hřišti, to se nedá prostě nějak obejít, no. Tam ty, jak říkala Kačka, ty rozdíly jsou tam opravdu umocněný oproti tomu, co můžeme vidět v tom mužském fotbale. A je to škoda, že my tady spíme v tomhle z toho ohledu, no. Že tady ten ženský fotbal a i mládežnický je v pozadí a to blbost, takže to škoda, no, ale zápas na jednu bránu, no, jako tak prostě to mohlo skončit asi i větším rozdílem, co Kačko. No, ona byla asi druhá minuta a nám přišlo třeba 8 centrů do vápna a jak hrála ještě až ten druhý poločas, tak úplně jsme si říkali na té tribuně, to není možný, že jako jak to vydržíme a paradoxně jsme dostali až 28. gol nebo nějak tak jsme si říkali, to je dobrý, ale jako vlastně ve všem byly lepší. Co si myslím ve finále, že třeba fotbalové myšlení nebo tak, že bychom na tom byli stejně, ale oni prostě, jak jsou, prostě oni, my jsme vypadali oproti ním, že máme o 10 kilometrů nebo tak, oni byli úplně nabušený i postavou a jak mají prostě na to čas, oni se pak s nima i bavili, že mají prostě 2-3 tréninky denně, z toho jeden je prostě příprava v posilovně nebo atletické tréninky a tak, a v tom se prostě zatím nemůžeme s něma měřit, ale zase jako nemůžu říct, že bychom tady byli úplně, že si jdeme po práci jenom zakopat, pak si dáme pivo nebo tak. Jako jde to každý rok výš a výš, jsou i holky, které už se tím tady i uživí, když počítám repre nebo tak. Myslím si, že ty, co studují, tak teďka už mají jako v pohodě peníze na to se věnovat jenom tomu fotbalu a studiu. To by nám vlastně mohl říct Standa, protože Standa je vlastně expert mimo jiné i na ženský fotbal. Máš sestru jedné z juniorských reprezentací, myslíš si, že se tím
Stando do budoucna v pohodě uživí, nebo myslíš, že bude muset i mít zaměstnání paralelně? Když bude zdravá, tak se tím uživí, protože shodou okolností je velmi talentovaná a její cíl je dostat se do zahraničí a když se tam dostane, tak se tím uživí, když se dostane do dobrého klubu, ale není to jednoduchý a prostě musí mít ty holky, nebo jako musí daleko víc myslet na nějaký zadní vrátka v tomhle smyslu, protože prostě to fakt je mnohem složitější. Ty podmínky tady jsou fakt, jak říkala Kačka, jak se to zlepšuje, opravdu jo, a spousta nadšenců, trenérů do toho dává mnoho energie a i ty holky tvrdě pracují, ale některé věci se neobejdeš, to zázemí a tady ty věci se a ta hráčská základna, konkurence a tak dále, jo, prostě když si vezmeš, tak teďka jako, když se budeš podívat na ligu naší, tak jako konkurence tam žádná velká není prostě. No. Tři týmy hrajou slušný fotbal a zbytek prostě bída, takže to je těžký, no. Ale uživit se tím může, když je ta hráčka cíle vědomá a je talentovaná, ale fakt je to mnohem složitější. Jako ono to je tak, že prostě uživit teď se tím třeba nějak dá, ale když už je člověk starší a myslí do budoucnosti, tak prostě se tím nedokážeme zabezpečit jako kluci. Takže je to takové, jo, půjdu na 3-4 roky třeba ven, ale pak se vrátím a tady vlastně nemám vůbec nic, nebo určitě si tím ani třeba možná ani na rok života prostě bez ničeho tady pak nevydělám. Takže je to takový i přemýšlet, jako jestli to za to stojí, takhle prostě se na 3-4 roky kouknout ven, ale pak přijít sem a nic nemít, nebo prostě přemýšlet nad tím, že si začnu budovat i tu kariéru třeba jinde a skloubit to takhle s tím fotbalem. Kačko, pokud si dobře pamatuju ten rozhovor, který si dávala po tom zápase, tak vy jste v letošní sezóně toho moc neodehráli. Jak se dá vůbec připravit na ten zápas, když kvůli covidu v podstatě všechno stojí? Pro mě to teda bylo velice složité, protože já jsem asi hráčka, která nerada takhle běhá někde v lese nebo tak. Potřebuje k tomu ten balón a byli jsme vlastně 10 dní v karanténě před tím, co jsme se vrátili z repre a prostě jsme jenom běhali tady já ve Hvězdě a jako určitě to není jednoduchý, ono se to řekne, jo, něco dělám, ale pak prostě se přijde na to hřiště a to je úplně něco jiného. To samé, když je třeba příprava před tím, tak si vždycky říkám, jo, mám naběháno, běhala jsem, ale prostě na tom tréninku je to úplně něco jiné, na tož tak v zápase. Prostě si myslím, že jsme i pracovali na nějakých automatismech, který prostě bez toho, aby jsme hráli, se nedají úplně natrénovat. My jsme v přípravě odehráli jeden zápas. Předtím jsme vlastně hráli jenom tu Ligu mistrů. Takže jako paradoxně teďka máme jenom ty těžký zápasy za sebou, ale v období asi 5 měsíců jsme odehráli 4 zápasy těžký. Co si z toho můžete odnést, těch těžkých zápasů? Dá se z toho vytěšit takhle i něco dalšího, když vlastně zase teďka se nehraje moc? Tak my ligu hrajeme, ale furt je někdo v karanténě, nebo jako ono, je to těžký, protože každý si řekne, tak si tenhle zápas užijem, ale ono se to na tom hřišti užít prostě nedá, jsem si říkala, jako, že už je to i zoufalost někdy prostě za ní běžet, nebo tak. Ale jo, určitě si zkušenosti z toho můžeme odnést jenom, že prostě chceme tyhle zápasy hrát víc a víc a i mě to teda musím říct, že posouvá, vždycky cítím, jako, že jsem se třeba něco naučila nebo tak. Je neškoda, že prostě nemáme víc ty zápasy. Honzo, ty to máš taky připravené nějaké otázky a postřehy, tak předávám slovo. To je takový výslech tady. Ano, ano, přesně. Nejlepší nakonec je výslech. Tak na něco už jsem odpověděla s tím, že PSG je asi největší nebo horký kandidát na výhru ženské ligy mistrů. Já si myslím taky, byť teda upřímně jsem viděl jenom teďko, ale ten rozdíl je tam jak jste zmiňovali, velký, logický ze všech těch důvodů, který jsi říkala. Já se tam třeba, která z hráček tě nejvíc zaujala, jestli nějaký moment, který ti utkvěl v paměti z toho zápasu?
Já vím, na co narážíš. Tak ty housle samozřejmě, ale to byla moje chyba, jako to bylo úplně, jsem udělala ten pohyb proti ní a už jsem v tom pohybu věděla, že je všechno špatně. A jako, že to takhle trefila, tak to je úplně jako nesmysl. A ještě vlastně hrozně mě zaujala na kraji Baltimore, ta byla úplně neskutečně rychlá, to úplně jako fakt vlastně trenér nám říkal, že myslím tahle naměřili minulý rok nejrychlejší sprint v lize mistrů, tak ta na mě hrála, tak byl výborný. Pak ta útočnice, ta si tam dvakrát našla vlastně balon, dala dva góly a asi pak ze střídajících se mi líbila ta Nadim. To je asi, co si tak, jako všechny byly, nevím, je neznám jména moc, takže nevím. Ale tohle jsem si takhle zapamatovala, hlavně tu Baltimore, teda ta byla fakt výborná. Co třeba, tak Lizy je to jasný, protože jste všichni, nebo drtivá většina z vás je Češek, tak, takže si určitě pokecáte. To takhle s Francouzkami, já jsem tam v záběru někdy v první půlce, já nevím, 20-30 minut, a bajvoko, tam mocka Martinková, nejsi dostala žlutou kartu, ale minimálně tam jí bylo pískaný fal a ta si teda pustila. To svoji spoluhráčku. Jo, to dost, protože vlastně se vykartovala do dalšího zápasu, takže tuto asi na tom hřišti dost mrzelo, protože jsme to věděli a teď jí spoluhráčka řekla, Luci, to nevadí, tak ta po ní vyjela pěkně, že to ale vadí. Ale jako, co jsem viděla, tak si teda nadávali taky. Jako nerozuměla jsem jim, ale myslím si, že si nadávali. Já myslím, že jim asi jakoby hodně nechutnala docela, řekněme, agresivnější hra od vás. Myslím, že tam bylo hodně faulů. No právě, že ani ne, tam jsme měli za zápas asi 8 faulů. Jakože já neměl. No, my jsme si to pak rozebírali, že jsme vlastně moc nefaulovali. Tak jsme se tomu smáli, že jsme to ani nestihli. Ok, ne, jenom nějak uskylo v paměti, že se jakoby pořád stěžovali, že byli furt na zemi a furt si pamatuju, že mávali rukama, že co je a kartu a tak. Ne, právě, že vím, že jsme se to pak hodnotili a měli jsme asi 8 faulů za zápas, že to moc nebylo. Ok. Bylo to za zápas určitě. Jo, já za zápas. Bylo to první desetiminutovka nějaká, nevím. Ne, bylo to za zápas. Jsem chtěla něco říct, že to zapomněla. Ale třeba k tomu zázemí, to mě překvapilo. Jakože, kdybych přijela na tenhle stadion, tak si asi nemyslím, že jsem na PSG, teda. To byly jako takové staré šatny, nebo byli jsme v šatně, myslím, u 16, u 17 a maličká šatna, jako, ale trávník a tohle bylo připravené úplně neskutečně, ale to zázemí jako úplně nějak v topu nebylo. Ale co jsem teda slyšela, tak by se jim mělo stavět asi nový centrum. Oni mají vlastní stadion, že jo? Jo, ale potom tam asi hrajou i mládež, nebo tak, to zase nevím, ale měli, jakože trávník měli připravený úplně neskutečně. Tak jo, když by nebyl covid, kolik by tam tak přišlo diváků? Jak je populární český fotbal ve Francii? Jo, to vůbec nevím. Jako, vím, že Lyon má velký stadion, že hrajou na velkým, ale tady ani ta kapacita nebyla velká, tady se na tu tribunku mohlo vejít třeba 100 lidí, že si nedovedu představit, jako kolik by tam došlo takhle lidí. Si myslím, že v Praze, kdyby jsme hráli v Praze, ne v Chomutově teda, takže by jsme třeba nalákali víc lidí, než je obvykle. Máš ještě, Kačko, pro nás nějaké poselství takové nakonec, nebo třeba než si chceš nalákat posluchače, proč by měli více sledovat ženský fotbal? Tak já si myslím, že jsou tam zajímavé momenty, nejen ty špatné, které se vždycky jako vypichují, ale jsou tam zajímavé akce a třeba oproti mužskému fotbalu je to daleko víc nahoru a dolů, že se nehraje tak moc taktický fotbal. A určitě jsou tu i v Česku technické hráčky, na které se dá jít kouknout. A musí to být i pro kluky, přece jít zajímavé se dělat na holky. Tak jo, to bude z dnešního natáčení vše. Děkujeme za pozornost a budeme se těšit příště naslyšenou. Ahoj.